Krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska video bude takový oblíbencový a budou to konkrétně všichni moji oblíbenci za rok 2016. Je tam kosmetika, mám tam i knížky a jedno jídlo, jinak je to převážně kosmetika, aby to bylo takový oblíbencový. Nebudu to nazývat nejlepší produkty, protože to nejsou všechno produkty, prostě budou to oblíbenci za rok 2016. Tak jak jste si mohli všimnout, tak jsem trošku čmiknutá, trošku hodně, že jsem tam měla někam asi sem už potom, takže to šlo docela jako velký kusanec, ale prostě jsem potřebovala v tom novém roce novou takovou velkou změnu. No a barvu jsem na svých vlasech už rozhodně měnit nechtěla, protože to s tou jsem teďka jako konečně po 100 letech spokojená, tu teda měnit nechci. Takže jsem změnila aspoň střih, prostě krátké vlasy, já jsem sice měla, ale měla jsem taky poškubený, nebo jsem to měla vlastně odbarvený, takže jsem to měla nějaký krepatý a měla jsem k tomu ještě jako prostě patku a bylo to úplně příšerný, strašně se to kroutilo. Hlavně ta patka teda, jako to ostatní vlasy byly ještě jakž tak dobrý, ale ta patka k tomu už nikdy. Takže mám to všechno prostě takhle v jedné dílce, to jsem chtěla takový delší mikátko a jsem s tím neuvěřitelně spokojená, je to takovej bezúdržbový účes, je to fakt jako super rychle upravený a jsem jako velice, velice spokojená a ty vlasy jsou teďka takový ozdravený, že jo, a mají takový jako větší objem. Tak, jdeme teda na ty oblíbence. Tak, a já začnu teda jako zrovna nějakým nekosmetickým, budu to brát tak jako, jak to mám v té krabici zrovna, jako daný. A jako první tady mám teda tenhle ten dřevěný kartáč od Ebelinu, takže je teda z DM. Ebeliny, jo, z DMK. Já ho nebudu asi přibližovat úplně zbytka, že v tom mám ještě nějaký vlasy, když jsem se snažila vyndat. No, vypadá teda takhle a má právě takový jako... To není... Já nevím, co to je, jestli je to fakt taky dřevo, nebo je to nějaká jako guma. To není? Ale jo, možná je to dřevěný celý, i toto. I ten vršek, ty štětiny, jakoby. A strašně krásně se s tím čiší, vůbec to netahá, vlasy potom neelektrizujou a je super, jako ani nějak právě netahá, hezky rozčese a hlavně vlasy uhladí, takže já třeba i když mám takový jako lehce zvlněný vlasy, tak to s tím fakt jako uhladím ty vlasy, takže fakt jako superově na rozčesávání ho teďka používám strašně, strašně často. Tak, další věc tady mám od Avonu, tady tohleto tělový máslo. A to jsem si jako mega oblíbila, protože je fakt úžasný, strašně krásně hydratuje. Ta vůně, ježišmarja, ta vůně je úplně dokonalá. Je to takový fakt hodně hutný, ale krásně se to roztírá a rychle se to i vsákne do kůže a ta hydratace, no prostě jako pecka. Jako většinou ty věci z Avon moc nemusím, jak který jo, ale tady to je prostě bomba. A mám pak ještě takový jako našlehaný, to není tak dobrý jako tohle, ale taky voní tak jako podobně. Voní to prostě jak kakao. Ale dokonalý. Prostě tohle je úžasný tělový máslo, určitě ho vyzkoušejte, pokud máte v dosahu a od Lady. Tak další věc, tady mám na vlasy a je to teda maska od Kalosu. Tohle je takový malý balení, ale mám i mnohem větší, mám i takovýhle. Ne tady ty konkrétní masky, ale ještě další dvě, jiný, různý. A tohle taky prostě nádherně voní, jako masky od Kalosu celkově voní. Asi úplně nejlíp. A mě ty masky prostě vyhovují úplně všechny, ale nechtěla jsem sem dávat právě všechny a vybrala jsem teda tady tu jako nejlepší, nebo nejnovější a nejlepší, jak to mám říct. Prostě mám ještě jednu takovou tu latečku, bo tu vám ukazuju snad každý rok. Takže jsem vybrala jinou a stejně dobrou, možná ještě pokapánek, nevím, jestli je lepší. Každá je dobrá jinak. Fakt krásně vyhladí vlasy, krásně se po ní rozčesávají, hezky voněj a vůbec nejsou taky jako roztřepený, fakt jako je krásná, tak je ten krátek tam asi je, že? A to je fakt jako suprova. Další tady mám sprcháč a to je teda od Palmolive Chocolate Passion a to je mňamka. To je mňamka. Já bych to snědla, to voní jak Monte. Voní to úplně jak Monte a je to body butter wash. A je to právě, on to i hezky hydratuje, vůbec to nevysušuje pokožku, fakt doporučuji třeba na zimu.
hezky to fakt vyhydratuje, vůbec to nevysušuje, nejste potom taky jako stažení, že se nemusíte třeba ani mazat, když se vám nechce, tak to úplně hravě přežijete tady s tímhletím sprcháčem. Jediný, co má teda jako nevýhodu, je to, že je strašně hustý, já nemůžu ho z toho pomalu jako vytlačit, tak to jediný mi na tom teda docela vadí. Že to prostě není tekutý, že to tam prostě nemůžu vymakávat, to třepu a mačkám a no, tak to jediný mě na tom vadí, ale jinak ten sprcháč je sám o sobě úplně skvělý. Co jsem si v roce 2016 úplně zamilovala a co mi mega pomohlo, jsou produkty od Milvy. Mám tady konkrétně tyhle ty tři, ty nejlepší. Mám tady teda chininový šampon Forte, je to ten silnější, do toho půjdu určitě znova, až budu chtít zase pěstovat vlasy, že teďka se mi strašně nelíbí, že musím furt barvit odrosty, protože to roste jak blázen, když to vždycky používám. Takže teďka nepotřebuju zatím chvilku asi pěstovat vlasy, chci si užít ty kratší a pak zase třeba, až mě to chytne, tak zase k ním vrátím. Další tady mám Hair Repair, ten by mi měl vlastně zlepšovat kvalitu vlasů a je v tom taky teda i chinin a ty šampony nádherně vonějí. Akorát vlasy jsou potom fakt jako takový chemlonovitý, když to jako spláchnete, ale pokud nepoužijete masku, tak jako s těmhle šamponama asi úplně fungovat nebudete. Fakt je potřeba nanést nějakou masku nebo kondicioner, jinak prostě ty vlasy nerozčešete, určitě ne. Ani jsem to teda neskoušela, ale podle toho té struktury vlasu, když se to spláchne, tak to bych asi fakt nerozčesala, to je taková sláma. Ale to je tím, že prostě v tom nejsou žádný silikony a parabeny a takový tady ty sračky. Tak proto to vlastně dělá tady tu neplechu. Ale fakt, když nanesete normálně na to nějakou masku nebo kondicionér, tak to rozčistíte úplně hravě a ty vlasy jsou úplně superový, takže a rostou jak blázen po tomhle. A společně teda, ještě jsem to používala tady s tou chininovou vodičkou. Tu si taky vždycky po umytí stříkám takhle ke kořínku vlasů a myslím, že prostě společně to funguje bezvadně, mě ty vlasy tak strašně rychle teďka rostly, úplně neskutečně, nic se to měla furt takhle, furt jsem to takhle střídala ty dílky a rostlo to. Takže teďka chvilku si dám zase pauzu a až budu chtít zase, nebo až mi vypadají zase vlasy, až mi zase začnou padat vlasy, tak zase začnu používat. Takže věci mám zase na vlasy a je to konkrétně šampon od Batiste. A jakýkoliv šampon od Batiste, prostě tenhle rok jsem jich vystřídala fakt hodně. Všechny různý jsem vyzkoušela, všechny mi vyhovovaly. A akorát každá jiná vůně, třeba některá mi voněla méně, některá víc. A tahle ta je prostě mňamka. To mám teďka taky poprvý. A je to teda tady tohleto verze, jak se jmenuje, Coconut and Exotic Tropical. Oh. Kokos, ananas, nevím co, takový prostě letní, teď v zimě, ale voní to prostě krásně svěže, hned ve vlasech, prostě kdykoliv se boženu, tak to cítím, je to úplně úžasný. Takže Batiste, celkově šampony Batiste doporučuji. Dál to mám nejlepší peeling na světě a to je teda Aroma Rituals od Dermacolu. Tenhle ten melounový, který mi poslali. Prostě krásná vůně, úplně úžasná. Je to takový jako cukrovitý. Má to strukturu fakt jako cukru. A já teda to nepoužívám na tělo, ale používám to na pleť a jsem s tím neskutečně spokojená. Někomu to nemusí vyhovovat, protože to je takový hodně drsný na tu pleť, že to třeba může i drážit, ale mě to vůbec nedráží. Mě to právě krásně vyhladí pleť. Všechny šupinky zmizejí rázem, jak tohle to použiju. Úplně jemná, je pak potom ta pleť vyčištěna. Takže tohle je úplně úžasný a půjdu jako 100% jsem to zapomněla, když jsem byla v drogerce, ale 100% chci jít do dalšího. Určitě tu kávu. Oh, káva. Tady od téhle řady kafe nejlepší vůně. Irská káva, jo. Tady tahleta. A do té jako půjdu určitě. Protože to je taky superová vůně. A ten peeling je dokonalý. Určitě zkuste, pokud nemáte úplně přecitlivělou pleť. Já třeba mám citlivou pleť, ale tohle mi na to pleť vůbec nevadí. Takže nevím čím to, ale je to fakt skvělý. Tam tu mám čistič na štětce, yes, od Ebelinu. On skoro nemizí, přitom jako vždycky s tím čistím, mají tady ty štětce na oči. Ty už ani nějak asi nečistím, prostě si vezmu takhle vždycky nějaký takovou tu kuchyňskou utěrku papírovou, nastříkám to do toho, ještě trošku i na ten štětec, trošku to pošudlám a je to čistý. Krásně to vyčistí štětce, takže úplně super vyčistič. Čistič. Jazyko mám dva. Skvělej.
A je i levný. A vydrží dlouho, jak vidíte. Tak, dál tu mám, bože, můj milášek, nejlepší rozjasňovač. To je prostě dokonalost sama. A je obrovský, takže do konce života ho budu mít ještě jako bábička, ho budu doporučovat svým vnoučatům a tak. Nevím, prostě úplně úžasný. Je to takový jako dozlatová. Takhle to vůbec nevypadá jako rozjasňovač, ale ten efektík, co to dělá, to je nádhera. Já nevím, jestli to bude vidět. Nebude. Teďka možná. Jo, už je to vidět. Prostě to tak nádherně odráží světlo. Líbí se mi víc teda na leto, než teďka v zimě. Teďka v zimě používám teda jiný a těším se zase, až třeba navědu trošičku jako barvičky do, a nebudu tak bílá, tak to bude vypadat zase dokonale. Takže teďka zkouším zase nějaký jiný. Další nejlepší bronzer, který jsem zatím měla, a to je teda Chocolate Heaven od iHeart Makeup, tedy Makeup Revolution. To mě nějaký takový odvětví. To je úžasný a voní. Voní jako kakao. Nebo čokoláda, když je to Chocolate Heaven, tak ne kakao. Ale je to prostě úplně jako superový, jsou to mega vyražený to iHeart. A má úplně skvělou barvu na leto. V zimě je na mě strašně tmavý. Jako to je trošku tmavý, i když ho nanesu málo, tak už je to takový jako, že už ještě bych chtěla já trošku barvičky, takže taky si ho schovávám jakože na leto, nebo až budu mít trošku zase lepší barvu, jako tady ten rozjasňovač. A strašně mi chybí, protože je úplně dokonalý, krásně se blendí, vůbec nedělá fleky, dokonalá barva na jaro, leto, ještě možná podzim, kdy ještě nejsem úplně vybledla, ale teďka v zimě prostě mi moc nesedí, je to tmavý, no. Ale úplně... Tak, pak tu mám paletku stínu, a to teda konkrétně od Freedomu. Tahle ta, se kterou budete moct v následujícím videu vidět líčení. Prvně vydám tohleto, ať nejsem tak daleko od toho roku 2016, ať je ještě leden, takže líčení si schovám na potom. A teďka vám ukazuju teda tuhletu paletku a má dokonalý stíny na každodenní nošení. Jsou tam i matné stíny, takový třeba tady ty hnědavý, tak ty jsou matné, což se úplně skvěle hodí. Tady tenhle ten je úplně skvěle do záhybu, tenhle do vnějšího koutku, i nějaký rozjasnění, a předsedivíčko, krásně tady tyhle ty třpitkatý, třpitivý. Prostě dokonalá paletka a ta pigmentace nádhera. Balení taky super, jako Freedom. To se mu povedlo, to je krásný. To je úplně skvělá paletka. A tohle teda Pro 12 Auto 6 3, či jak se to čte, nevím. Ale úplně bezva. Pak tam další paletku stínu a to je teda tady ta od E-Style. Tohle je. Když už se vám nezdá tohleto na každodenní nošení, tak tahle je dokonalá na každodenní nošení, na denní líčení. Prostě od stíny hnědý, tím nemůže nikdo nic zkazit, to je prostě pro všechny. Univerzální paletka, fakt. Tu používám ještě častěji než tady tuhletu od Freedomu, protože to jsou fakt jako univerzální barvičky, hnědá, když nevím, co si udělat za líčení, hodím hnědou, jako teď, jo. Tím prostě nikdo nic neskazí, dokonalá paletka, krásná pigmentace, vydrží to, neslejvá se to do vrásek, ani jedna. A balení krásný, matný, upadlený. Další věc, mám tady tenhle ten pudr od Get To Be. Je to pudr na objem vlasů a fakt to funguje, jako ono to udělá takovou zvláštní jako lepivou strukturu vlasů, že fakt uděláte tohleto a ono vám to jakože drží. Jo, teď tam mám nějaký jiný, testuju zase. Tady to možná funguje trošku líp, že být tak jako lepká nebo udělá takový jako víc gumovější povrch těch vlasů, že to fakt nadzvedne ty vlasy a drží to. A zároveň to možná myslím i jako odmašťuje, jo, že to prostě jaký na sebe natáhne trošku ten mas, tak. Takže ten je úplně bezvadný, doporučuju, kdo má to třeba fakt spředlý vlasy, nedrží vám to objem, tak tohle to vám objem jakože udělá a drží to. Nebo když už nedrží, tak uděláte zase tohleto a zase to máte, jo. Tak tady mám dvě máslíčka na rty od Labela.
Ty jsou úplně mňamouzní, úžasný, krásně hydratujou, tady tohleto Vanilla a Macadamia. Má sílko ještě jako, to je nejvyšší level, to tak hezky hydratuje. Takže já už jsem tak jako skoro na dně, protože to používám fakt denně před spaním a ráno se zbudím a mám krásný hydratovaný rty. Tohle mám v obýváku u televize, když se mi nechce nikam běhat, takže to mám zase na konferenčním stolečku a to je tady, to je malinový, to voní úplně lahodně, ono tak i chutná, to je takový jako narůžovělý, ale nebarví to. Takže to jsou úplně skvělý věcičky, pokud chcete nějakou dobrou hydrataci pro rty, tak tohle určitě doporučuji a fakt to vydrží strašně dlouho, že se to vyplatí. Pak ty mám dva laky na nechty od Sally Hansen. A tohle je prostě úplně úžasný kombo. K sobě prostě ladí úplně skvěle. Tady to je takový lak, že dělá efekt, jak když zasněžený, takže na zimu jsem ho teď taky používala a byl moc hezký. On právě má takovýhle zvláštní třpitečky. Vypadá to fakt jak sněhový vločky, jak sníh, no. A tady ten je jenom takový čistě pleťovej. A společně vypadají nádherně, nevím proč, mi se to strašně líbí. Od lakovat už je to trošku horší, protože ty třpitky se prostě tak jako přicucnou k tomu laku pod tím a jde to hodně blbě dolů, ale prostě pro ten efekt to za to stojí, je to krásný tady ty kombinace. Tohle teda odstín 520 Bamboo Shoot a tohle je 830 Eyelet. Tak už se blížíme, už se snad blížíme k konci zdárně. Mám tady i jednu řasenku a tahle konkrétně teda od Essence a je to Maximum Definition Volume Mascara. Tahle ta už jsem používala kdysi dávno, ale loni jsem se k ní vrátila a ona je fakt úplně úžasná, protože od Essence je levná, tak vydrží strašně dlouho, už mám fakt strašně dlouho a vůbec nevysychá. Má takovýhle kartáček, takový zužený, krásně se s ním pracuje, dostanete se i na spodní řasy dobře. A ona právě hodně prodlouží řasy, krásně je pročeše a prodlouží. Nezahustí je úplně, ale fakt jako pokud chcete delší řasy a fakt hezky jako pročesaný a neslepený, tak tahleta je úplně bezvadná. Tak to mám oční linky od Catriz, jsou to tady tyhle ty linky v Peru. A musím si pořídit další, už je nemůžu používat, protože už mají takovejhle jako lehce roztřepený konec a už se s ním fakt nedá udělat moc dobrá linka, i když ještě jakože kreslí, jo, ale už jsou prostě takový ošuchaný, no. A už to není ono, takže musím si pořídit další, protože ty jsou fakt jako bezvadný, krásně se s nima kreslilo a dlouho fakt vydrželi, než se ten hrot tak jako roztřepil. Strašně dlouho jsem je používala a ani nevysychají jako, takže ty jsou bezvadné, jsou krásně černý a držej. Můj vysněný produkt na obočí je tahle ta tuška od Catriz. Dokonalá barva, konečně něco, co mi fakt sedí, není to dooranžované, není to taky jako nazrzlý divný, prostě fakt mi to sedí k vlasům konečně. Jo, to je nádherná barvička, úplně akorát. Má to i superový štěteček hned na konci, on celý zaprasený od vosku a oj. No, prostě krásně se s ním rozčeše obočí, krásně se vyplní a bezva barva. Takže co víc si přát, takovou jsem si strašně dlouho přála, abych našla a už ji nedám z ruky. Doufám, že mu nepřestanu vyrábět, jinak doskočit zvíře. Takže to je fakt bezva. No a poslední věc z kosmetiky, doufám, jo. Poslední věc z kosmetiky, tady mám tuhletu tušku na rty od Essence Long Lasting Lip Liner. A tohle je v odstínu 07 Plum Cake. Je to krása. Taková univerzální mauve barvička. Hodila by se mi. Tu používám docela často pod rtěnky. Že to je taková fakt univerzální barva na každý den. No, pak tu mám jedno jídlo, ale co jsem si zamilovala, tak jsou tady tyhle ty arašidy v těstíčku z Penny. To je taková mňamka, ale už si radši nebudu číst to složení, protože to je fakt jako hnus, jo, ale je to strašně dobrý, že jednou za čas si to vždycky s Tomem koupíme a dlabeme. A je to strašně dobrý, jo. No jo, ty Ečka jsou návykou. No, a jelikož jsem měla loni takový jako fakt pokrok v mém životě, stal se ze mě čtenář. Ne.
já nikdy nečetla, mě to nikdy nebavilo, teda od maturity mě to fakt nebavilo, jako malá jsem četla furt, ale pak mě to nějak jako přešlo a maturita mi to zkazila úplně, protože nevím, jsem četla furt takový blbiny, že už jsem fakt jako nic jiného číst ani nechtěla. No ale loni jsem toho přečetla docela dost na můj poměr, na to, že nečtu, tak jsem toho přečetla prostě pro mě dost. A mám tady 4 knížky, všechny se mi líbily právě. Jsem si vybrala zrovna takový, který jsem věděla, že se mi určitě budou líbit. No, jako první tady mám teda, to jsem dostala vlastně 2015 k Vánocům, a to je teda Girl Online. Krásný balení, knížka od Zoely. Je to takový fakt odpočinkový, nemusíte nad tím přemýšlet. A ta jednička mě teda nebavila až tak moc, až tak od půlky se to začalo teprve jako rozjíždět, jo. Takže ta nebyla až tak jako dobrá, ale dvojka, Girl Online na turné, ta byla teda skvělá. Ta byla od začátku do konce, se tam aspoň něco dělo, takže byla taková záživná, fakt odpočinková. Pokud máte rádi takový ty dívčí romány, tak je to, jo, je to strašně odpočinkový, fakt nad tím nemusíte vůbec přemýšlet, je to dobrý. Pak tu mám Dívku ve vlaku, thriller. Úžasná knížka, mě se teda strašně líbila. Bylo to od začátku do konce napínavý, furt jste přemýšleli jako kdo co udělal a tak. A jako nedokázala jsem se od toho fakt vůbec odtrhnout, jako to jsem přečetla docela rychle na moje poměry, jo. Já nečtu ani nějak moc rychle, u toho dlouho nevydržím, ale tady u té prostě, když už jsem se blížila ke konci, nebo tak od půlky jsem furt u toho seděla, furt jsem se těšila, až si k tomu zase půjdu sednu a zase si to přečtu. A úplně skvělá knížka, fakt pokud máte rádi napětí a chcete, jak jako přemýšlíte, kdo jako, prostě na to takový, ten thriller má vždycky jaký zajímavý rozhodlení a ta je bezvadná, poutavá, vůbec jsem se u toho nenudila. No a poslední věc, to jsem teda dostala k Vánocům od Toma a je to teda Harry Potter a prokleté dítě. Já jsem žádnýho Pottera nikdy nečetla a možná jako, když jsem si přečetla tuhletu knížku, tak se docela jako, nevím, docela mě láká přečíst si i normálně jako všechny díly Pottera, třeba někdy. Docela bych chtěla, no. Protože tahle ta knížka byla skvělá, je to teda psaný teda formou divadelní hry, tak to jediný se mi na tom trošku jako nelíbilo. Protože jsem furt furt jsem hledala ty jména, kdože to teďka mluví, ale zase se to na druhou stranu četlo strašně rychle. Měla jsem to fakt za 2 dny přečtený, 3, a to jsem četla fakt jako vždycky jenom po chvilkách, ale pak, až jsem byla tak za půlkou, tak to už jsem přečetla na jeden zátah. A je to fakt i pro nečtenáře, kdo nečtete, tak tohle a chcete si něco třeba i přečíst, ale myslíte si, že vám to strašně bude dlouho trvat, tak tohle vám rozhodně nebude dlouho trvat. Já myslím, že někdo hodně pomalejší, tak za týden to máte přečtený, jo. Když já za 3 dny, já nejsem zase nějaký rychlý čtenář, hlavně u toho spíš tak dlouho jako nevydržím, že nedokážu číst třeba 2 hodiny v kuse, vůbec ne. Já vždycky tak jako i tu půl hodinu a pak už jako mě to nebaví do toho čučet, protože mě pak bolí oči za krkem a tak, takže na to pak prdím. Ale Dívku ve vlaku a tohleto jsem četla mnohem díl a právě, že mě to i příběhově hrozně bavilo, že to fakt hezky jako vymysleli, jako pokračování, tak jako doporučuji. Kdo máte rádi Pottera, tak tahle knížka super. No a konečně tohle video končí, protože je strašně dlouhý, ježišmarja. No, takže já doufám, že se vám video líbilo, že třeba něco vyzkoušíte, třeba i ty knížky na doporučení a nějakou tu kosmetiku. No a já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně, se příště, ahoj! Každá je jiná jinak. Každá je jiná jinak, to víš jo.